Dobré odpoledne, dámy a pánové, drazí hosté, milé děti. Dovolte mi, abych vás přivítala u zrodu nové knihy, která přichází dnes mezi nás, čtenáře, a je to již 7. kniha, kterou si paní profesorka Anička Strunecká nadělila ke svým 70. narozeninám. Věřím, že toto krásné číslo 7, které máme většina z nás jako šťastné číslo, bude šťastné i pro novou knihu. Já vám ji hned ukážu na plátně za vámi. Jak přežít dobu jedovou. Tato kniha vznikla u nakladatelství Almy. Předchozí knihy, doba jedová 1, doba jedová 2, byly vydány v nakladatelství Triton. S obrovským úspěchem doba jedová 1 se stala bestsellerem, bylo jí prodáno více jak 50 tisíc výtisků. Doba jedová 2 se velmi drží dobře hned za ní. Ale dnes tu máme novou knihu, na kterou se můžeme těšit. A tak mě prosím dovolte, abych mezi námi přivítala nakladatele této knihy z nakladatelství Almy, pana Miloše Palatku. Dobrý den. Dobrý večer. Dovolte mi jen pár slov. Zhruba před rokem jsme zde stáli přímo na tomto pódiu, kde jsme křtili poslední knížku profesorky Strunecké Varovné signály očkování. Já osobně jsem byl nejen překvapen, ale i potěšen, že tato kniha zaměřená jen na očkování měla u čtenářů tak velký úspěch. A myslím, že tím úspěchem je k dnešnímu dni prodaných 10 000 výtisků, což si myslím, že není zrovna v dnešní době úplně zanedbatelné číslo. Já teda jenom si dovolím, já vím, že nás teď paní profesorka poslouchá a myslím si, že těch 10 000 by si zasloužilo trošičku potlesk. A vy. Já si, Miloše, dovolím, ten potlesk si zasloužíte i vy, protože ne každý nakladatel byl tak odvážný a byl by tak odvážný, aby vydal knihu, která má v sobě tolik pravd právě o očkování. Takže ten potlesk zajisté patřil i vám. Je teda pravda, že po této knize začalo chodit do nakladatelství hodně děkovných mailů, a převážně samozřejmě na tuto knihu, ale i na předešlé knihy. A chodili ale i dotazy, kdy bude další kniha. A já jsem na to neznal odpověď, proto mě opět překvapilo a velmi potěšilo, když jsem se potkal s paní profesorkou na přelomu roku a informovala mě, že další kniha opravdu bude. Takže jsem byl velmi rád, že jsem mohl na tyto dotazy odpovídat, že se mohou těšit na letošní podzim, kdy jsme knížku plánovali, že ji vydáme. A ještě bych rád řekl, že všechny knihy, které paní profesorka píše a vydáváme, že jsou, a věřím, nejen pro mě, ale i pro vás, takovým rádcem nebo návodem, jak přežít dobu jedovou. A teď už mi dovolte pozvat tu osobu, tu paní, na kterou tady všichni čekáme, a tou je paní profesorka Anna Strunecká. Dobré odpoledne. Já vítám naše čtenáře, vítám také naše blízké a přátelé, kteří nás podporovali při psaní těch předchozích knížek a měli s námi trpělivost. A také vítám zástupce tisku, kteří myšlenky v těch našich knížkách dále propagují a šíří. Jinak už tady Gábina a pan nakladatel Palatka řekli skoro všechno, že dvě knížky doby jedové vydalo nakladatelství Triton a já jsem skutečně svým nakladatelům vděčná za vydání těch knížek, ale pokračování tedy už vydává pan Miloš Palatka, který se nebojí kritiky oponentů a ztráty sponzorů, takže já neustále opakuju, že mu děkuju za jeho odvahu a důvěru k
kterou má ve mně a nechává mě psát naprosto volně, bez jakékoliv cenzury, bez zasahování, a velice mě podporuje v průběhu vzniku té knížky. Takovéto slova od paní profesorky se poslouchají velmi dobře, to je jasné, ale já si dovolím teda svoje poděkování profesorce nechat až na úplný závěr dnešního křtu, ale jenom bych si dovolil ještě pár organizačních věcí. Budeme mít před samotným křtem takovou 10-minutovou pauzu na ještě případný nákup knih. Knihy si můžete zakoupit v předsálí a udělali jsme dneska doopravdy velmi, velmi zajímavé ceny, takže kdo bude mít zájem, předpokládám, že všichni, tak si můžete dneska knížky koupit za 200 korun a kdo si koupí více jak 10 knih, dostane jednu knížku za 150 korun, respektive všechny knížky za 150. A pokud přišly nějaké média, což věřím, že ano, poprosím, aby o přestávce si za mnou přišli pro recenzní výtisk. Za mě vše zatím a děkuji a velmi dobře se bavte. No, já bych také ještě chtěla poděkovat paní Gabriele Filipi, která mě už tradičně provází nejenom na křtech našich knížek, ale i na různých přednáškách. A my už jsme se stali takovou dvojicí a já zase mám to potěšení, že mohu být občas hostkou na představeních jejího léčivého divadla. Takže každá promlouváme tak, jak to umíme, jak je nám to vlastní. A dneska jsem pozvala také ještě pana Karla Kříže, aby nám udělal hudební doprovod, abychom to měli trošku kulturnější. A pan Karel Kříž nám hraje na nástroj, který se jmenuje fujara a je z černého bezu, čili z léčivého keře, z bezinky. A pan Karel Kříž je hlavním organizátorem české konference, kterou pravidelně pořádá, letos se uskutečnil už 5. ročník. Že? Takže děkuji. Aničko, my také děkujeme a já už bych, milá paní profesorko, vás poprosila, abychom se dozvěděli trochu více, o čem je ta krásná nová kniha Jak přežít dobu jedovou. Děkuji, já se pokusím jenom tak trošičku něco málo povědět, protože si můžete samozřejmě knížku přečíst. A hlavně tedy jsem měla radost, nebo mám radost, že naše předchozí knížky ukázaly, že ta témata, která jsme zvolili a probírali, zejména s panem profesorem Patočkou, který je tady taky mezi náma dneska jako host, tak že patří do každodenního života našich čtenářů. Já jsem bohužel získala také takovou poněkud neoprávněnou důvěru čtenářů v tom smyslu, že se na mě obracejí jako na vševědoucí poradkyni a dostávám dotazy typu, jaké matrace si mají koupit, jaký stavební materiál mají používat, a nebo třeba jaký deodorant koupit svojí ženě k Vánocům. Takže to přece jenom vždycky taky nevím. Stala jsem se také cílem kritik některých oponentů. Já kritiku vítám, pokud je věcná a vždycky přispívá k tomu, že se zdokonalujeme. Takže z toho důvodu jsem některá témata, která máme v předchozích dobách jedových, zase i tady v téhle nové knižce pojednala jako reakci na ty kritiky. A i dneska vám tak trošku ukážu, proč. Ale těch problémů nám doba jedová přináší tolik, že není problémem vybírat další a další nová a nová témata, takže doufám, že zase i v téhle té knížce se každý najde nové informace o zdraví a kvalitním životu.
Statistiky nám říkají, že jeden člověk ze tří zemře na Alzheimerovu nemoc, jeden ze tří zemře na rakovinu. Letošní průzkum České lékařské komory a první lékařské fakulty ukázal, že jeden ze tří lékařů trpí syndromem vyhoření a naprostá většina z nich je přetížený a unavená. Již v době jedové dvě jsem ukázala, že máme 50-50 ve svých rukách možnost, jak předejít rakovině. Neměli bychom čekat, až po 60 nebudeme trefit domů, nebudeme poznávat své blízké a doufat, že nám lékař podá kouzelnou pilulku, která vyřeší všechny naše nahromaděné problémy. V České republice máme znepokojivý světový primát v rakovině kolorekta. Karcinomem konečníku a tlustého střeva trpí 90 ze 100 tisíc mužů. Ale stejný je počet hospitalizovaných alkoholiků a těch nehospitalizovaných je asi 10x víc. Česká republika je na světové špičce ve spotřebě alkoholu, a to již počínaje adolescenty, a také ve spotřebě masa. Zatímco ve Velké Británii jsou znepokojeni tím, že se zvyšuje počet žen, které trpí rakovinou prsu, a tam je to 38 žen ze 100 tisíc, v České republice uvádějí statistiky, že rakovinou prsu trpí 120 ze 100 tisíc žen. Gynekologové a vakcinologové nás straší rakovinou děložního čípku a vyzývají matky, aby dávali očkovat svoje nezletilé holčičky vakcínami HPV. Proti tomuto očkování já vystupuji od samého počátku a moje argumenty jsou jak v době jedové, tak ve varovných signálech očkování a přidávám další nové poznatky i v této knížce. I ve výskytu rakoviny děložního čípku zaujímá Česká republika v některých okresech světové prvenství, a to v dobrém i špatném smyslu. Podívejte se, v okrese Prachatice máme takový výskyt rakoviny děložního čípku u žen, jaký nemají nikde na světě, se tím nemůžou pochlubit. V některých okresech se vyrovnáme státům s vyspělým zdravotnictvím a vyspělou péčí o ženy, ale v některých okresech zase jsme na tom tak špatně, že už horší než my je jenom Uganda. V průměru je Česká republika srovnatelná s Pakistánem. Odborníci říkají, a zejména teda Diana Harperová, která se účastnila velmi aktivně klinického testování těch vakcín, než byly dány na trh, tak ta říká, že pokud bude 90% žen očkováno, tak je naděje, že se za 15 let sníží incidence této rakoviny na 14 na 100 tisíc, ale pomocí screeningu je to možné na 7 na 100 tisíc. Takže já stále vyzývám gynekologie, aby raději tedy se zaměřili na prevenci a udělali všechno pro to, aby ženy pravidelně chodily na screening. Bohužel tedy výsledky ze světa, zkušenosti ze světa ukazují, že počet nežádoucích účinků, které mají HPV vakcíny, se prakticky vyrovná počtu úmrtí žen na rakovinu děložního čípku a nejsou to nežádoucí účinky zanedbatelné. Tato čísla máte v knížce. Vidíte, že tedy jsou to čísla vysoká a to jak tedy po vakcíně Gardasil, tak po vakcíně Cervarix, kterou dostávají u nás děvčata zdarma.
Není žádným tajemstvím, nejenom, že výrobci na těchto vakcínách, že z nich mají veliké zisky, protože jsou to nejdražší vakcíny, které zatím jsou na trhu. Přitom Diana Harperová právě veřejně prohlašuje, že tyto vakcíny nebyly dostatečně testovány u dětí pod 15 let, kterým se to doporučuje, a že jejich podávání těmto dívkám je velký veřejný experiment. A GSK výrobce veřejně tedy prohlašuje, že je to model k tomu, aby testovali, zda ta vakcína může v budoucnu ovlivnit incidenci rakoviny. A výrobce Merck se netají tím a veřejně varuje, nebo veřejně prohlašuje, že ta vakcína nebyla testována na karcinogenitu, nebyly studovány interakce s jinými vakcínami a dneska se běžně podává ta vakcína s jinými vakcínami a není známo, zda může škodit těhotným nebo ovlivnit plodnost, ale zase o tom víc v té naší knížce. Z mého pohledu je značně absurdní situace i v tom, jak se objevují urputní zastánci zdravotní nezávadnosti glutamátu a aspartámu, s kterými tato témata jsem otevřela právě v době jedové. A z našich zkušeností prostě jsme se setkali s tím, že dokonce výrobci, kteří aspartam používají, dokonce popírají jeho chemické složení. A zatímco početný tým v Centru pro výzkum rakoviny v Bologni pod vedením Moranda Sofrityho prokázal u tisíců pokusných zvířat, že aspartam vyvolává zvýšený výskyt lymfomu, leukémii a dalších nádorů u krys a myší, tak mluvčí naší potravinářské komise tuto práci v tiskovém prohlášení uvádí jako důkaz o zdravotní nezávadnosti aspartámu. A zase tedy vedoucí oddělení Státního zdravotního ústavu pro bezpečnost potravin nás zase ujišťovala a posluchače v rozhlasové besedě, že ta zvířata, která používají v tomto světově uznávaném ústavu, nevyhovují přísným kritériím Evropské komise a že tedy jejich experimenty nemohou být brány v potaz. Tak to je jenom taková malá ukázka, jak pořád není jednoduché prostě přesvědčovat, byť na základě tedy různých desítek experimentálních dokladů, nejenom u zvířat, ale i u lidí, že některé látky prostě lidskému zdraví neprospívají. Americký úřad pro potraviny a léky na svých stránkách měl seznam 92 symptomů, které aspartam vyvolává. A nebylo to u jednoho, pěti, deseti lidí, bylo to u tisíce lidí, kteří tím trpěli. No a podívejte se, jak právě zase třeba pan profesor Hešt argumentuje a jak vlastně občanské sdružení Sisyfos se zastává toho, že teda ten aspartam opravdu neškodí, protože prý desítky až stovky symptomů po podání aspartamu nejsou žádným důkazem rizikovosti. Takový soubor symptomů je popisován po jakékoliv účinné látce. No a že studie dokazující rizikovost aspartamu byly odmítnuty jako mylné, no tak s tím se setkáváme velmi často. Podle naší teorie je aspartam, glutamát, fluoridy, hliník a nadměrné očkování dětí v době vývoje jejich mozku mohou představovat příčiny vzniku autismu. O škodlivosti fluoridu a hliníku pro lidské zdraví už jsem taky lecos napsala v předchozích knížkách a budu o tom a také o jejich podílu na vzniku autismu za 10 dní přednášet na mezinárodní konferenci v Teheránu, kam mě organizátoři pozvali, protože i Irán se potýká s nadbytkem fluoridu a
pozorují pokles inteligence svých dětí a není jim to lhostejné. Autisté u nás zatím zůstávají skryti před očima veřejnosti. Když řeknu mezi Američany, že se zabývám autismem, skoro každý zná nějakého autismu ze svého okolí, rodiny, blízkosti a není divu, protože v Americe je dneska trpí autismem jedno z 50 školních dětí. Je to skutečně epidemie autismu, je to horší epidemie než epidemie chřipky. U nás si lidé zatím stále jenom vybavují Dustina Hoffmana jako autistu ve filmu Rain Man. Ale abychom nedopadli jako v Americe nebo ve Velké Británii, je třeba si včas uvědomit, co k této strašlivé epidemii vede, co vede k tomuto děsivému fenoménu doby jedové. A místo toho, že se budeme vzájemně napadat a kritizovat, jestli ten či onen, jestli má strunecká pravdu nebo nemá strunecká pravdu, tak že bychom měli alespoň uplatňovat princip předběžné opatrnosti, jak nám ho na obálce knížky přiblížil pan profesor Patočka. Evropská komise vyzvala již v roce 2009 státy Evropské unie k hledání způsobu, jak čelit hrozbě Alzheimerovy nemoci a autismu. Belgičtí socialisté přišli v prosinci 2012 s nápadem povolit legalizaci eutanázie, tedy milosrdného usmrcení pacientům s Alzheimerovou nemocí a handicapovaným dětem, včetně autistů. Tedy podle belgických socialistů by tyto děti měly mít právo požádat o milosrdné usmrcení. Česká republika zatím svůj plán Alzheimer nemá, a to přesto, že Alzheimerovu nemoc vlastně objevil Oskar Fischer v Praze. A o tom všem právě taky píši v té nové knížce. No, abych nepovídala jenom samé děsivé zvěsti, asi byste chtěli slyšet jednoduché rady, jak si udržet zdraví. V knížce jich máme hodně. Já říkám, že je to takový Reader's Digest. A když teda ty nejúčinnější sluníčko, vitamin D3, triovitaminu B6, B9, B12, protože ty jsou užitečné v každém věku, u dětí, ve vývoji, prevence autismu, prevence srdečně-cévních onemocnění i prevence Alzheimerovy nemoci. No a jako opravdu vzácné se objevuje kurkumin z koření kurkuma. Já říkám, že toto žluté koření je nad zlato a že by nemělo chybět v žádné domácnosti a stejně jako naše knížka. A podívejte se tedy alespoň v rychlosti názvy kapitol té naší knížky, abyste věděli, co si budete kupovat. A naše knížka má dvě části, názvy té první. Možná, Karle, byste mohl chvilinku nám zahrát, aby si mohli to lidi přečíst zatím těch 12 názvů kapitol. A první kapitola je chutě, které zabíjejí glutamát a aspartam. Druhá, umělá potravinářská barviva, škodí dětem. Soja není zdravá potravina. Upila se k smrti Coca-Colou. Fluoridy snižují IQ. Prospívá čokoláda lidskému organismu nebo mu škodí? Škodlivost a prospěšnost masa pro člověka? Zakázané ovoce a statiny? Pozor na doporučení MMS k léčení všeho? O škodlivosti hliníků pro nevěřící Tomáše? Hormonální disruptory mění muže i ženy?
rizika očkování jsou stále zjevnější. A jak chránit svoje zdraví? O nejhorších utajených jedech ve zdravé potravě, o čem vypovídá stolice, skryté světy v našem břiše, blíží se chřipková sezóna, přínosy a rizika hormonální antikoncepce, autisté přicházejí, srdečně-cévní onemocnění stále hrozí, prevence rakoviny je v našich možnostech. Aby nás Pán Bůh při zdravém rozumu zachovati ráčil, bojíme se Alzheimerovy nemoci, můžeme přežít svoji smrt? Pomůže celostní medicína, a to už je poslední kapitola pana doktora Miroslava Holuba. Pan doktor Miroslav Holub, kterého jsem požádala o tu poslední kapitolu, je mezi námi. Gabinko. Tak bychom ho rádi přivítali, jestli by byl tak laskav. A přišel jsem mezi nás. Pan doktor Holub je rehabilitační lékař, akupunkturista, praktikující homeopatii a holistickou medicínu. V praxi rovněž využívá psychosomatiku a etikoterapii. Veřejnost jej také zná jako autora knih Vařte s láskou a Zdraví a nemoc. Pan doktor Holub je organizátorem konferencí holistické medicíny v Lázních Sedmi horkách. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý podvečer. Tak já bych chtěl v prvé řadě poděkovat paní profesorce Strunecké, že vůbec mi nabídla tu možnost, abych tam napsal tuhle tu kapitolku o celostní medicíně, kterou se zabývám. A paní profesorky si nesmírně vážím. Známe se už několik let, zvu ji právě na konferenci v Sedmi horkách a na Hrubou skálu, kde pořádáme tyhle ty konference. Paní profesorky si nesmírně vážím proto, protože je takovým tím človíčkem, který staví ty mosty mezi tou vědou, mezi tou klasikou, kterou třeba v té medicíně známe jako klasickou medicínu a medicínu důkazů, tak jak ji znáte od všech lékařů. A mezi tou medicínou naší, to znamená tou medicínou holistickou, kterou se snažíme propagovat a v které vidíme daleko větší souvislosti, než vidí třeba současní lékaři. Na člověka se díváme nejenom na jeho tělesnou schránku, která zpravidla trpí nějakými nemocemi, ale především na jeho psychiku, především na jeho negativní emoční stavy, různé faktory zevního prostředí, které na nás působí, a samozřejmě se snažíme odhalovat i příčiny, duchovní příčiny nemocí, to znamená, proč zrovna toho člověka postihla tato nemoc a co mu to jeho tělíčko vlastně v tu chvíli přišlo říct. Takže si myslím, že ta kapitolka, která tam je napsána, je částečně i určitým návodem třeba k tomu, kam byste se měli zaměřit v tom svým myšlenkovým pochodu. A věřím, že tak jako všechny knížky paní profesorky Strunecké se staly bestsellerem, že i tato si najde svoje čtenáře. Děkuji. Děkujeme panu doktoru Holubovi. Jak když vás poslouchám, tak už mám pomalu pocit, že doba se stává dobou osvícenou. Když vlastně slyším, že pan doktor hledá se svými pacienty příčiny jejich nemocí a hledají právě tu možnost, aby nepřišli právě používání takovýchto možností. Pane doktore, myslíte si, že se vaši pacienti dobou mění? Rozhodně se mění, já to mohu posoudit, protože můj profesní medicínský život čítá již více než 35 let. Z toho přes 30 let dělám akupunkturu, přes 20 let dělám homeopatii a prakticky asi 17-18 let se věnuju právě této celostní holistické medicíně. A myslím si, že čím dál více pacientů naštěstí pro nás vyhledává naši pomoc. To znamená, že vlastně jsou otevřeni těmto metodám a těmto přístupům a co mě nejvíc těší, že to jsou čím dál mladší ročníky. Děkujeme velice. A pane doktore, kde vás najdeme? Tak, najdete mě v rehabilitačním centru v Semilech, kde působím.
prakticky už od začátku své medicínské praxe. Tak teď očekávejte velký příjezd. Děkujeme, pan doktor Holub. Taky děkuji. No, já jsem poprosila Gábinku, aby nám přečetla některé ukázky z knížky, ale k té celostní medicíně ještě asi tady nepadlo to, že ti lékaři, kteří si to uvědomují, těch je tady dost a jsou i tady mezi námi v sále a usilují nebo aplikují celostní medicínu 20-30 let. Ale letos se konečně podařilo, že byla celostní medicína přijata do množiny lékařských disciplín a že tedy už to nejsou nějací tedy lékaři na okraji, nebo kteří dělají něco ilegálního, ale že už se to stává oficiálním schváleným přístupem lege artis. No a teď bych teda prosila Gábinku, kdyby nám svým uměleckým přednesem přečetla kousky z knížky. Já poprosím i pana Karla Kříže. Jediná věc, která stojí mezi člověkem a jeho vlastním perfektním zdravím, je informace. Vyzbrojen správnými informacemi může každý zlepšit svoje zdraví, snížit svoji závislost na předepisovaných lécích, zlepšit kvalitu svého života a rozšířit svoje sebeuvědomění a tvořivost. Dosažení vynikajícího zdraví není složité. Lidské tělo ve skutečnosti ví, jak být zdravé. Všechno, co musíte udělat vy, je dát organismu správnou výživu, aby dostal potřebný stavební materiál, aby se vyléčil a přestavěl se zevnitřku sám. Musíte také vynechat potraviny a přídatné látky, které působí nemoci. V dnešní době je 95% veškerých chronických nemocí způsobeno výběrem stravy, toxickými součástmi stravy, nedostatky ve výživě a nedostatkem fyzického cvičení. Mike Adams. Dnes je již velmi dobře prokázáno, že mimo mozek se nachází velké množství glutamátových receptorů ve všech orgánech a tkáních. V celé trávící soustavě, od jícnu až po tračník, se to jimi jenom hemží. Stejně tak celý převodní systém srdeční je prosycený všemi možnými druhy glutamátových receptorů. Plíce, vaječníky, celá reprodukční soustava a samotné spermie, nadledvinky, kosti a dokonce i ukládání vápníků. To všechno je kontrolováno glutamátovými receptory. Poté, co sníte jídlo obsahující glutamát, jeho množství ve vaší krvi bude velice vysoké. Hladina glutamátu v krvi může stoupnout až 20krát. Tím zbytečně stimulujete mnohé glutamátové receptory, například v trávící trubici. Proto někteří lidé trpí silnými průjmy, jiní zase mohou onemocnit syndromem dráždivého tračníku, nebo pokud tímto onemocněním již trpí, jejich zdravotní stav vše o hodně zhorší. Pokud má někdo reflux žaludečního obsahu do jícnu, vlivem glutamátu se tento problém také značně zhorší. Podráždění glutamátových receptorů v převodním systému srdečním může způsobit i náhlou smrt. Velmi důležité je i to, že na glutamátové receptory se váže hořčík, který dokáže zabránit prudkému podráždění glutamátem. A na stejných receptorech se váže i kyselina aspartamová z aspartamu. Profesor Blylock vysvětluje. Pokud je hladina hořčíku nízká, glutamátové receptory začínají být hypersenzitivní a tak někteří lidé, pokud neužívají hořčík, mohou být náchylní na náhlou srdeční smrt kvůli nadměrnému dráždění glutamátových receptorů. Jestliže třeba atleti před tréninkem snědí jídlo, které obsahuje glutamát, nebo vypijí dietní kolu s aspartamem, způsobí to u nich takové intenzivní srdeční podráždění, že při vysoké sportovní zátěži zemřou náhlou srdeční smrtí.
Víme, že náhlou srdeční smrt způsobují dvě věci. Nejčastěji arytmie a křeč srdeční tepny. Obojí může být způsobeno použitím glutamátu. Víte, co je normální a co ne? Když se podíváte do záchodové mísy po jejím použití, můžete toho vyčíst opravdu hodně o stavu svého těla a jeho zdraví. Pokud víte, čeho si všímat a vyznáte se v tom, co vidíte, můžete pouhým pohledem včas odhalit zdravotní problémy, dokonce tak brzy, že je budete schopni zastavit a odstranit. To se netýká jenom průjmu a zácpy, to se týká i vážných chorob, jako je poškození jater, žloutenka, celiakie, zánětlivé onemocnění střev, dokonce i rakovina. Každodenní zhodnocení toho, co za námi zůstalo, by nás mělo vést ke změně ve složení stravy, pitném režimu a každodenní péči o anální krajinu. Mělo by nás to pobídnout i k pěstování správné flóry v trávícím traktu, pochopitelně mikrobiální, protože naše střeva jsou klíčově důležitá pro imunitu a trávící systém v sobě obsahuje náš druhý mozek. Poruchy nálady považujeme za součást každodenního lidského života. Podle současných poznatků patří k nejčastějším psychiatrickým poruchám a představují velmi intenzivně a úspěšně zkoumanou oblast biomedicínského výzkumu. V České republice trpí poruchami nálady asi 130 tisíc obyvatel. Na základě nových poznatků jsou zdokonalovány způsoby, jak poruchy nálad léčit. Psychofarmaka v mnoha případech pomáhají lidem postiženým depresí zařadit se zpět do života. Jsou však předepisována i dětem a adolescentům. V řadě případů zlepšují sociální chování, omezují stereotypní chování autistů i agresivitu. Bohužel mají i svoje nežádoucí účinky. Fluoxetin a sertralin si vysloužili smutnou černou nálepku s varováním, že při jejich užívání se může objevit zvýšené riziko sebevražedného chování a kriminálních činů. Přečte si tragické případy 39 hromadných masakrů, ale také nešťastných sebevražd, které otřásly Spojenými státy. Je mimořádně smutné a velmi varovné, že se jedná o školní děti a mládež, ze kterých dělají psychofarmaka bezcitné zabijáky a vrahy. I když můžeme vést diskuse o podílu léků, dostupnosti střelných zbraní, atmosféry ve společnosti i zodpovědnosti a úrovni psychiatru, tento fenomén dobyjedové je na nejvýš zneklidňující a varující. Následující závěrečné kapitole oddíle Milujme své adolescenty autorka v závěru píše: Dovolím si ještě jednu kouzelnou radu na závěr. Když vás bude váš dospívající nejvíce rozčilovat, zavřete ústa, odejděte do ústraní a v duchu vysílejte myšlenku: Miluji tě, lituji, odpusť mi prosím, děkuji ti. I když tuhle radu vaše racionální mysl, vaše logika a cit pro spravedlnost těžko přijímají, zkuste to. Uvedenou myšlenku můžete vysílat na svého potomka, i když vás zrovna nerozčiluje. Je převzata z havajských technik Ho'oponopono a tuto kouzelnou formulku využívají v současné době i psychoterapeuti pro léčení mezilidských vztahů. Můžete touto mantrou obohatit svůj život a používat ji i mimo domov. Děti nám nastavují zrcadlo a není to vždy obraz, se kterým jsme spokojeni. Zkusme se stát zdrojem štěstí a radosti pro ty, kteří jsou každý den naší blízkosti. Určitě přispějme k tomu, že naše dítě nebude potřebovat pomoc psychiatra, nebude užívat psychofarmaka a nestane se z něj zombí bez rozumu a citu. Já tuto formulku, musím říct, si používám ještě intenzivněji, když mé adolescentní dítě spí,
protože už se mnou vůbec nebojuje. A prý, když dítě spí, tak to mnohem lépe přijímá. Pravda nebyla vynalezena žádným pozemským náboženstvím. Nepochází z mysli nějakého mudrce. Není darem starodávných bohů či žebráckým grošem od civilizaci považujících se za bohorovné. Ba ani podivuhodná povaha lidského ducha s ní nesouvisí. Abychom pochopili pravdu o Bohu, o sobě a o světě, ve kterém žijeme, musíme se nejprve uvědomit, že my sami jsme nesmrtelnými bytostmi, stvořenými Bohem k jeho duchovnímu obrazu. To je také důvod, proč musíme jako nesmrtelné duchovní bytosti přemýšlet, činit rozhodnutí a jednat. Musíme být neustále na mysli, že smrtí náš život nekončí, protože to je jen pouhé otevření dveří do nové a vyšší duchovní reality. Milí přátelé, my tady pro vás máme ještě jeden kulturní dáreček v podobě alikvotního zpěváka Karla Richarda Marinova, který se věnuje muzikoterapii a harmonizujícímu léčivému zpěvu. A já už bych poprosila Karla Richarda Marinova. Dobrý večer.
Karel Richard Marinov, kterého můžete najít na www.krmarinov.cz. A teď už, milí přátelé, se pustíme k tomu krásnému okamžiku, ke křtu nové knihy Jak přežít dobu jedovou. Poprosila bych paní profesorku Struneckou a nakladatele pana Miloše Palatku. Jsme připraveni. A já už bych mezi nás přivítala naše kmotry, paní Táňu Kejvalovou a Pavla Šepka. Šepka, již tradičního kmatra knih paní profesorky, jestli by za námi přišli sem na jeviště. Dobrý den. Paní Tatiana Kejvalová je spisovatelka, cvičitelka jógy, léčitelka a také žákyně paní doktorky Milady Bartoňové. Já vám, milá paní Tatiano, dám svůj mikrofon a poprosím vás, abyste začala se křtem. Nebo Pavla Šepka, jak jste spolu domluveni? Děkuji, Gabino. Dobrý večer, dámy a pánové. My jsme se s paní Kejvalovou domluvili, že navzdory všem zvyklostem začnu hovořit já a za chviličku jí předám žezlo slova. Dovolte mi nejdříve, prosím, abych při této příležitosti poděkoval paní profesorce Strunecké, tak jak je mým zvykem a radostí, že knihu napsala a jsem opravdu rád, že mohu i tentokrát stát na místě kmotra. Paní profesorko, děkuju. A možná, že děkuju za mnohé další lidi, kteří nemohou paní profesorce poděkovat z nějakého důvodu, takže o to větší radost mám. Děkuji vám, paní profesorko. Vzhledem k tomu, že jsem kmotrem již po několikáté a myslím si, že kniha profesorky Strunecké, ať jakákoliv, sebou nese nutně i nezbytnou a velmi nepříjemnou kritiku, kterou chápu. Napadlo mě dneska využít této příležitosti a stejně jako před 4 lety zacitovat něco z Rudolfa Steinera, protože si myslím, že vzhledem ke kritice je to nezbytné. Dovolte mi vzpomenout si, snad jsem to ještě nezapomněl. Je nutné učinit zkušenost, že existuje jen jedna jediná pravda. Ta nezávisí na hlasování lidu, nýbrž je pravdivou sama o sobě. Můžeme snad hlasovat o tom, že součet tří vnitřních úhlů trojúhelníku je roven 180 stupňům. Jestliže jsme poznali tuto pravdu, pak pro nás platí a je pro nás pravdivou. Je lhostejné, za to miliony lidí připustí, či ani jeden. Kdo s tímto tvrzením ještě nesouhlasí, ten nepronikl ještě dost hluboko v pravdě. A odtud pochází veškerý spor o pravdu. Tolik Rudolf Steiner. Chtěl bych vám sdělit svůj osobní postoj vůči této knize. Myslím si, že paní profesorka Strunecká jaksi uzavírá v této knižce své široké pojednání o celé době jedové. O všech těch jedech ve společnosti a korunuje je kapitolami a úvahami o naší lidské podstatě, o lidském duchu, který musí se všemi těmi jedy žít. Je jimi ve svém hmotném projevu skrze naše tělo velmi omezován, uzurpován, potlačován a tupen. A tak přeju této knižce, aby všem čtenářům nabídla možnost poznání, že doba jedová je dobou jedovou, protože my sami jsme plní jedů. A že my sami jsme prosyceni jedovatostí. A tato jedovatost nemá jinou příčinu než nevědomost. A tak myslím, že tahle knížka poskytuje
a nabízí velmi účinný lék na obě tyto chronické a fatální choroby naší společnosti. Navzdory přítomnosti, a je potřeba to říct, navzdory přítomnosti mnoha hlasitých, leč neléčitelných případů. No a nyní mi dovolte skutečně předat mikrofon a žezlo slova mojí kolegyni, paní Táně Kejvalové. Děkuji vám. Dobrý večer. Když se narodí lidská bytost, dostane hned tři dary. Tělo, duši a ducha a čas. Samozřejmě každý dostává individuální příděl. No a co se nestane? Každý člověk velmi záhy začíná pociťovat a projevovat nedostatek času. Co to je? Co to je za fenomén? Nemám čas. Maminko, já nemám čas. Nezlobte se, my nepřijdeme, protože my nemáme čas. Ale čas je to jediné, co máme úplně všichni. Paní profesorka Strunecká je zářná bytost, která překypuje energii, chrlí jednu úžasnou knížku za druhou, obrovské množství energie věnuje práci na zahrádce, chatě, přátelům, vnoučatům, rodině a mezi tím si jen tak odskočí do nějaké cizí země, kde zorganizuje přednášku a přednáší o své práci, o lidech, o životě. Já si považuji za velkou čest, že můžu dneska její nejnovější knize, Jak přežít dobu jedovou, udělit požehnání na její cestě k čtenářům a pokřtít jí. A tak dovolte, milá knížko, já ti touto vodou z tibetské mísy tě vítám do života a přeju ti, aby si úspěšně našla cestu ke svým čtenářům a vešla nadlouho do jejich myslí, srdcí a duší. Děkujeme. Paní profesorko a Miloši, já bych vás s dovolením pozvala do světla, aby jsme na vás lépe viděli. A přivítáme i další. Já jenom poděkuju těm kmotrům, protože jsem dojatá těm jejich slovy. Pavel Šebek je už tedy rodinný kmotr našich knížek a vlastně Pavel Šebek způsobil, že vzniklo nakladatelství Almy a Pavel Šebek je takový muž pozadí, který mě tak nějak neviditelným způsobem podporuje. Já už nevím, 15 let nebo hodně dlouho a bylo mi velikou ctí, že on byl propagátorem Komenského a teďka propaguje Struneckou. To jsem právě chtěla říct, že podporuje ty dva nejkrásnější české duchy, Jana Ámose a paní profesorku Struneckou. No, a jsem velice tedy vděčná a ráda představím tedy kmotru knížky. Jsem poprosila svoji přítelkyni Táňu Kejvalovou, která je učitelka jógy, která je autorka sama 6 úspěšných knížek a která také vychovala, je matka autistického savanta. Troufám si říct, že vychovala autistického genia. Takže děkuji, Táňu. Děkujeme velice kmotrům, že těmito krásnými slovy a činy, zůstaňte tady s námi, přivedli novou knihu Jak přežít dobu jedovou na svět. A já už bych s dovolením pozvala i další spoluautory a kolegy, kteří na knize pracovali, aby přišli sem k nám na jeviště, pana doktora Miroslava Holuba, jestli by byl tak laskav a přišel sem k nám, autora kapitoly o celostní medicíně, také paní Marii Vondráškovou, jazykovou korektorku,
paní Hanu Kružíkovou, která navrhla obálku a grafické prvky v knížce, a pana Karla Kříže, který nás provázel krásnou fujarou. A na závěr bych také předala mikrofon a poděkovala panu Marinovi.
fuori de pieria di rio. Io te tal me fuori de pieria. Karel Richard Marinov. Děkuji, přátelé. Pane zvukaři, to je všechno. Milí přátelé, my děkujeme i vám za to, že jste sem dnešní pozdní odpoledne přišli s námi strávit a tuto knihu přivést na svět sem mezi vás. A já předám slovo na závěr nakladateli Miloši Palatkovi. Děkuji. Určitě jsme nezapomněli ještě na paní profesorku Struneckou s Květinou, ale ještě by mi dovolte předtím poděkovat Gabriele Filipi za výborný průvod dnešním večerem. Takže Gabrielo, děkuji. Všechno poděkování málo. Děkuju. No a tady na úplný závěr mi dovolte ještě poděkovat profesorce Aně Strunecké za důvěru, kterou vkládá do nakladatelství Almy a v podstatě do mé osoby. A jsem velmi rád, že zde mohu stát a budu se těšit, doufám, na další knihu. Děkuji všem za pozornost a předám Květinu. Děkujeme a opravdu už vám přejeme hezký večer a s knihou Jak přežít dobu jedovou i dobrou noc.